přátelé, věnujme minutu hospodě u staré školy. Hospodě, která byla na rohu Bílkový a Dušní ulice a už není. A teď tam píšou You Residence, You Reality. Jo. A mě by zajímalo, jestli tady mám někoho, kdo ještě pamatuje tuhle tu legendární hospodu u staré školy. Tak. Teďka budu chvilku ticho a věnujeme jim nějaký čas, jo? Těm štamgastům, co sem chodili a té legendární hospodě. Tak ode mě všechno, přátelé. Mějte se krásně, čau. Tam jenom takhle dělám záběr kolem dokola, jo, abyste viděli. Tady je střední průmyslová škola, myslím, že stavební. A taky základní škola. Tak, já jsem potřeboval něco akčního do záběru, tak mi tam vjel ten hop on, hop off autobus a tím se s váma můžu rozloučit. Mějte se krásně, čau.